My jsme z různých dědin horňáckého kulta, jednak z Lipova, z Velkej, z Javorníka a z Hrubej Brbky. Sbor založil kdysi před rokama Tonda Brbka, od té doby se tento sbor scházal a jsme rádi, že takto se můžeme spojem scházat a zpívat krásné věci od Vánoc prakticky až do Vánoc. Takže horňácký sbor Chodár. Aby v dnešní svatý večer z hojnosti vaší s váma večeral a vám požehnání dal. Aby se vám ničeho nemálilo, ale všeckého, aby se vám urodilo. Umět trné na varení, také na sušení, ale i na kvas, na pálení, aby se trochu nazbíralo. Oblíčka na poli a dobytka v chlévě a hydu na dvory, aby pribíhal. Koňom za žebrinu dobrou jatelinu a kravám do hrantu svatkého sena zvoňavou bylinu, aby tolko mléka nadhodili, aby vám hrodky ani lámky nestačili a smetanu, aby se na tři prsty vysoko zbírali. Sedli, aby se vám v rukách tak obracali, aby se ještě aj s vymlátěnými svámi pár měliček zrna nadělali, můky namělili, chleba napékli, aj šiše navarili. A chudobě po krapkách z toho požehnání udělujíc s pomocí Boží, abyste až do nového v hojnosti a v dobrém zdraví vydrželi.
Došli a mohli jste možnost tady se podívat na krásné zpěvy,
Já musím za sebe povědět, jak jsem to řekl před nedávnem v Úce, kdy tam třeba porádal tam také setkání dvou vypravěčů, že to byl nejlepší porad jeho podání a dneska to musím povědět také. Už jsem těch poradů několik odkonferoval, ale musím povědět, že to byl vynikající porad, kde se potkali sbory z různých oblastí Slovácka a myslím si, že nám tady bylo spolem dobré. Děkujeme za pomoc samozřejmě obci Úka, obci Bardovšo Prancu, obci Nové Nová Lhota, agentuře AV, bez nich by to samozřejmě nebylo. Děkujeme všem sborům, solistům, muzikám, kteří tady účinkovali a někdy zase samozřejmě naviděnou a děkujeme také zvukarovi Věkovi Jagošovi, který ponáhlá a to už jsem tady vzpomínal, že těch poradů je několik, a na Hornácku dneska je teda byly tři, já Horníku teď pohledu v Úce, teď je to tady na nový hodě, takže je toho moc, ale on to všechno zvládne a stíhne. Takže příjemnou cestu vám dom, šťastnou cestu dom a pěkné svátky vánoční, mějte se dobře a zas někdy. Naviděnou! Děkuji. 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 Děkuji.